děda úplně si ho vyjím za chvilku. Neřvi. Tak, vítejte od dalšího a já zase reportérka, veď, tak to uveď ty. Čau, youtubeři a youtuberky. Vítáme vás u videa to nebo to. Jo. Hele, už zase čumitová. No, to je jedno. Miluje, normálně. A má na mě kráš. Včera jsem vydala TikTok, který už má přes 100 000 zhlédnutí a všichni si myslí, že je mi 13. Co k tomu řekneš? Je mi 13? Ne. Jsi tak trošku pedo, nebo ne? Ne. Tak jo, takže v dnešním videu Miláčku, nechytej, ale tak když mě takhle držíš, ty vole, jak kdybych byl tvoje pes, ty vole. Takže dneska jdeme do třetice, to nebo to. Ne, budeme dělat, že to hrajeme poprvé v životě. Jo, tak jo. Takže čau, vítejte, co bys radši? Jo, ne, nějaký skvašený mozek. Včera jsem ho měl skvašený z reality shows, dneska nevím. Zítra Love Island. Yes. A neb Storytime, jak jsem se chtěla přihlásit do Love Islandu. No tak povídej. A neb Storytime, jak jsem se přihlásila do Miss a vzali mě do prvního kola, na který jsem nepřišla. Dělat vysněnou práci, ale nemůžeš se s ní skoro uživit, nebo dělat nevysněnou práci s velkým platem měsíčně. A proč odpovídám první? Ty vole, ty komáři mě tady se... Miláčku, ty vole. Tak další otázka. Jo, dej mi další. Hlavně ty komáři, vole, cucají krev přes ponožky. Bejt ment nebo gogo? No, ale je to úplně skutná otázka. Ale ment. Proč? Tak jako... Protože gogo... Fotbal nebo florbal, to tam fakt je? Fotbal. Florbal. Ty vole, já fakt nemám normálně, rád on mě florbal. úplně zradil, on nemá rád florbal. Jak že nemáš rád florbal? Nevím, nemám rád ty tvoje všechny florbalisty. Nemám rád pražský Tatran. Mám rád českolipský Dynamo. Co to je? Já nevím, jak se jmenujou. FBC Česká Lípa. FBC Česká Lípa, ty vole. Let's go! Let's go! Zadek nebo prsa? Mrtvej komár. Miláčku, zadek. No, nedávno si říkala ještě něco jiného. Ale tak záleží. Říkal jsi, že to musí hrát jako celek. Jo, musí to hrát jako celek. To jsem říkal? Hele, další, ment nebo rady? Rady. Ty vole. Tak jo. Co? Ne, ale to bych říkala jako včera a nedělal jsem to včera. Co? Že ti mám říct 10 věcí, co se mi na to vidí? Jo. No to určitě, ty vole. Ale šepni se trošku to, ty jsi mě zase, ty jsi jak to, tady nejseš v posteli, abyste se tady na mě tulil. Já jdu najít otázky, jo? Jo, to bude asi lepší, tak mi dej pití. To by to moc nejde. Tak, poděkuji Miláčku za 300 milionů odběratelů, teď máš chvilku. Děkuji za 300 milionů odběratelů. Výborně, dávejte odběr. Bejt muž nebo bejt žena? To je dobrá otázka. Všechno má něco, že jo? No, žena nemá ale... nic. Ne, já jsem ráda za to, v jaký pozici jsem. A neměnila bych. Já jsem taky rád, tak občas bych byl radši teda na chvilku žena, abych to je to velký břímě. Tak. Ne, já mám vysoké nároky. Štěně, ty vole, hej, co se tady plazíš, ty vole, nedostaneš na papát, nedostaneš. Jo, to mě baví, když se ptáš ty. Přeběhnout pole, na kterém bude 1000 naštvaných hadů, nebo naštvaných hadů? A nebo běžet přes obří pole, kde budou 3 miny našlapný. Tyhle, to bych běžel radši přes pole, kde budou 3 našlapný miny, než 1000 hadů. Jo. To by bylo aspoň rychlý. Radši bys, aby tvoje největší noční můra se stala skutečností, anebo žádný z tvých snů se nestal? Žádný z mých snů se nestal. Já nevím, co je moje největší noční můra. Tak je vidět, že asi nemáš noční můru, takže... Vědět všechno o vesmíru, anebo mít nekonečné množství představivosti. Jakože mít nekonečný, to máš vlastně jako člověk s představivostí úplně za hranu nekonečná, víš co? Jako nechtěla bych vědět, co je ve vesmíru, nechtěla bych se děsit, takže asi jo. Jakože bys věděla všechno o vesmíru. No, to bych nechtěla. Ale tak, když bys věděla všechno, tak by ti to podle mě ani nemohlo někdy děsit. Pravda škodí. Ne, a tak já bych to třeba nechtěla vědět, nevím. Ale možná tě to děsí, protože nevíš právě. Nevědomost. Nevědomost je právě děsivá. I když víš všechno. Realita taky může být někdy děsivá. No to je furt. Tak, reklama. Čas na Red Bull. Pijeme Red Bull. Ty už to není Monster, co?
Jenom dneska. To si nevzali štíky. Chválím. Já ne. Já se proklínám. Nikdy nevlastnit auto, anebo nevlastnit zvíře. Nevlastnit zvíře. No, to je rozumný. Miláčku, dáme teďkon rubriku 10 věcí, co mám ráda na vadíčkovi. Ale tak pojď se pomazat na chviličku. No, musíme dobít baterky. Tak pojď mě chválit. Tak. Dáda je nejlepší. Čauky lidičky z Ladička. Miláčku, vítejte u podcastu na chillu, takzvaně. Takhle tady chillujeme. Tak se taky uvolněte, udělejte si hezké prostředí a poslouchejte naše bláboly. Ale normálně koukáte na YouTube a vždycky vám někdo něco furt cpé do hlavy, ale my jsme tady dneska jenom pro vaši společnost, my budeme koukat na vás a vy na nás. Tak ale, tak co čumíš? Miláčku. Jo, sorry. Jo, ty. Hele. Mě radši držet za ruku, ty hulváte. Ty vole, počkej, musím nastavit budíček. Ale. Dáme, kdo dřív mrkne. Takže tohle byla konec reklamní pauzy a my se vracíme zpátky k to, nebo... Být limitovaná k 500 slovům denně, anebo 500 krokům denně. Co je lepší? Co bys zvolila? Být limitovaná k 500 slovům. Já taky, protože... To určitě. No. Ale ty nechodíš. Ty můžeš spíš mluvit. Ale nechci mluvit. Ty už mě pokousali skůrvený. Hele, aby byla tvoje historie procházení, jako na prohlížeči, aby byla veřejná, anebo mít tvých posledních 20 fotek z galerie veřejných, teďkon. Běž se podívat na posledních 20 fotek. Nevím, obojí. Nemám nic tajného ani v galerii, ani ve vyhledávání. Já mám všechno tajný, nikdo nic neuvidí. To je pravda. Takže... A tam to Pečko. No, tak já bych si zvolil, ale posledních 20 fotek v galerii, ale co tam mám já? No, co to je? Pohoda? Jo, to je to. No, tak 20 posledních fotek v galerii. Tohle. A to už není 20 fotek, takže jako to už jít do minulosti a setkat se se svými předchůdci, z tvýho třeba rodokmene, a nebo jít do budoucnosti a setkat se se svými jakoby následovníky. Ale že pra následovníky, jakože pro gay. Ne, tak já bych nechala jako budoucností a šla bych do minulosti, by mě to zajímalo. Ale víš, že kdyby ty by si přišla do té budoucnosti, tak ty tam přijdeš jakože, že jako pra babička se tam spavnula prostě a oni, co tu chce? Ani, jdi zpátky ty. Jdi zpátky. Myslím si, že si chci. Já bych chtěl asi do budoucnosti. A co ty tam, čau? Tak minulost plus minus. Tak tam váš táta, váš děda, váš praděda. Praděda, no. Ale ne, tak víš co, minulost máš tak nějak jako lehce, máš přehled, představu o tom, jak to vypadalo, nebo jako toto, ale v budoucnosti vůbec nemám představu a jako chtěl bych se tam podívat, jak to vypadá. A pak jsou lidi, co jsou třeba kdybych se podíval... teplí a nemají žádnou jakoby budoucnost. No a třeba jako bych se tam podíval. A já teď bych přijel do té rodiny, že jo, do té budoucnosti. A já. Kdy se to stalo? Že vy se mezi sebou. Miláčku. Je dobře nic. Ale zlomit si ruku nebo nohu? Ruku. Nohu, protože levou. Ruce mi vydělávají. To jsem trošku uchylněn. Já si nechám zlomit ruku, asi mě by sralo, a když vlastně nohu, já nikam nechodím. Hele, mít možnost ovládat lidi, anebo mít možnost ovládat čas? To je otázka. Ještě než odpovíme, napište nám to dolů do komentářů. No já už to nevydržím. Asi ovládat čas, abych si urychlila čas v práci a pak si to prodloužila, když jdem nakupovat. Ale ty kdyby... Nemám slov o tom, co jsem už slyšel, ale nic nemá smysl, abych říkal buď 27 hodin denně, že by bylo, anebo 8 dní v týdnu. Mně to vyhovuje tak, jak to je. Logicky si dáš, že den bude mít o 3 hodiny víc, protože když bude mít týden o 1 den navíc, tak vlastně jako nic se stejně nezmění. Být namalovaný Van Goghem, anebo namalovaná Da Vinci? Já nevím, jak maluje Van Gogh. Takhle. Ježíš.
Jo, hladně. Hele, Panžabák. Strávit celý život jako single a nebo v manželství, ale takovým tom, že rodiče tě provdají za někoho, jako chápeš, než to. Já se nechci jako někomu přizpůsobovat nějakému debilkovi. No veď, protože to by 100% nebyl já. Rodiče by si určitě nevybrali mě. Oni by vybrali nějakého tak debila. oni by tě vůbec neznali, že jo? No jo, ale oni by si mysleli, že vybírají toho nejlepšího k tobě, ale byl by to úplný debil. Ale oni nevědí, že ty potřebuješ právě mě. Oni to ví? Oni to ví? Už. Tak už. Utratit 2000 korun za oblečení nebo 2000 korun za jídlo? Za oblečení. Teda za jídlo, já jsem to chtěla říct, ale jo. Jako chápeš. Mít milion v roce 2110, anebo 1920 být multimilionář. Já bych se asi vrátila do minulosti, protože mi se strašně líbí, jakože v minulosti ta móda a víš, když už bych byla tak bohatá, tak třeba bych si mohla i poradit s nějakýma nemocema, nějakýma problémama, co třeba měla ta doba, ale hrozně se mi líbila taková ta chlapská elegance a i ženská, jak se oblíkali a jako stylizovali ty vlasy. A jak se upalovali. Čarodějnice. Lidičky, jestli na to někdo kouká, je ještě v této části. Tak, napište do komentářů, co bychom měli natočit, kromě boyfriend tagu a girlfriend tagu, protože to sami víme, že máme někdy natočit. Musíš vždycky říkat pravdu, anebo vždycky lež. Vždycky pravdu. Ty ale vždycky lež by byla hrozná sranda. Ne, to není sranda. Jako vem si, že ty bys jenom non-stop měla sračky. No i takový lidi jsou, a myslím si, že jich docela dost. Mít dalšího bráchu, anebo další ségru. A ty, no víc, jako dát to ne, to by byla pozornost. Konkurence. Konkurence. Ty vole, mít bráchu, ty vole, tak z něj udělám totálního top. Hele, vydělávat každý rok 5 milionů korun neděláním ničeho. No. A nebo vydělávat 20 milionů korun ročně s tím, že děláš full-time job. Buď neděláš nic a máš 5 milionů ročně, nebo děláš a máš 20. Já mám od toho tebe, že se nemusím starat. Ty vole, to vůbec, ty. Vyhrát dovolenou na Havaj, anebo zdarma laptop. Ježíš, dovolená na Havaj, ne, ty ve, no. Hele, mít možnost neviditelnosti, anebo že vidíš jako X-ray, já nevím, jak se to jmenuje, miláčku, rentgenový vidění. Tak to nepotřebuju. No, tak já taky ne, že jo. Měníme si strany, ne? Tak jo, na chvilku můžeme. Jo, tady to není špatný. Tady je to lepší. Tak, ty vole, počkej, jo, teď se koušel zadku. Mně taky se líbí tady víc. To čumíte co, tohle je ty vole? můj OG. Hej, podívejte, to čumíte co, takovýho borce youtubera, ty vole, legendu, píčo. Ty vole, no, to je úplně neuvěřitelný. Tak řekni. Hej, ne, povyprávěj o tom. Řekni, kde se, víš co, to co včera. Ne, tady ten mikrofon ne, miláčku, tady ten, miláčku. Já chci dělat reportérku. Tadyhle, ty vole. Tak, konec videa. Ukončíme video. Ne. Dáda končí s YouTube kanálem. Ne. Dáda končí s klip. Ale prosím tě, ty povyprávěj o tom, jak se ti povedlo zbavit takovou legendu, jako jsem já. A chytnu, která takhle chouky, já jsem takhle chytnu. Ježiš, čím jsem tě na první dojem zaujala? Čo? Hele, čím jsi mě zaujala? Tvým charakterem. Tvůj charakter mě zaujal. A vzhledově jako ne, jo? Vzhledově taky určitě, ale jako to se mi nelíbí. Co je, já jsem ti právě řekl, že jsi mě zbalila na charakter. Ale to mě jako, mně se to nelíbí třeba. Ty vole. To co jsi teda tak, jako, počkej, ty vole, ty jsi jak jeden fotbalista, tak, máš krásný obličej, no, co to řekl, ne, že už, počkat, co to řekl, že už je jakoby... A ty máš celý mikrofon, jo, že už je nový člověk, že už nepotřebuje k sobě partnerku, co má jako vysportovaný tělo, ale potřebuje hlavně krásný obličej, protože to s ním bude do konce života. Tak ty jsi řekl něco podobného. Já jsem neposlouchal, já jsem koukal, jestli to nahrá... Čím jsem tě zaujala? Zaujala jsi mě svým charakterem. Úžasným, fakt, jako to bylo bomba, normálně, vám povím. No, nejsi vtipný, tak řekni. To jsem, ty já to tak se stříhám, že ty zase, ty vole, ten výbuch. Hele, já bych to rád řekl, ale ty vole, slyšíš to? Jede tramvaj. To byl vlak. No, tak to řekni.
čím jsi mě zaujala? Jo. Co furt Ty vole, chceš? řekni něco na mě miluješ, ty vole. Ty jsi tady otravnější reportérka. Extra.cz, jděte do pič. Ty jsi štípná s tím mikrofonem. Ty vole, ale takhle mluv. Ale s čím jsem, tohle to, nebo... Ne, to byl přeplat. Jo, to je bonusová část. Jo. Jako, to bylo všechno se vším, chápeš? Já jsem v životě nepotkal takovou holku, jako seš ty tam. Jako to je těžký jako říct jednu věc, protože to byl takový full package, balíček, že všechno mi dávalo smysl a prostě byl jsem z tebe, hele, takhle, jo, já jsem nikoho nechtěl, jo, všechny jsem systematicky, i kdyby se mi někdo líbil, něco odmítám, ale u tebe nebyla možnost odmítnout. Jo, ale já jsem tě nechtěla, jo, to jsi chtěla ty mě nejdřív, jo. Ale to tam nedám, že ty jsi mě nechtěla. Ty jsi mě chtěla. Co? Ty jsi mě chtěla. Ty jsi se No, ty jsi chtěla po mně hned tu pustu, že jo? No a co, jako, co chceš furt? Ale lidi, kdyby No se ne, náhodou... ale tak ty mi to pokazíš. Ne, já chci jenom, abys to... Tady máš tu slinu. Ne, tady. Já chci jenom, abys udělala závěr videa a to zkontroloval. Ale tak teď jsme ještě ani nevolali, když jsme pro 10%, já musím tak asi nějaký závěr videa. zkontrolovat baterku. Ty vole, dneska se z toho brečet. Ty vole, závěr videa, ty vole, když tam ani nic není. A tam ani nic není. Teď tam nic není v tom videu. A teď ho furt točíme. No, ale ty to nechceš dodělat. Co nechci Furt tady, dodělat? nějaký bláboli tady furt máš. Co ti je? To je fakt těžký být reportér. Ty vole, tak teď budeš víc video ty. No. A já ti to budu kazit. Takže. Půjčíš mi mikrofon? Ty jsi mi první napsal. A co jako? Nic. Hláme mi to srdce. Jo, mě taky. Co vám je, paní reportérko? Tak já jsem hrozně moc rád, že jsi mě pozvala Miláčku k sobě do videa. Byla to tady super příjemná atmosféra. Odpovědět ano na každou otázku nebo ne na každou otázku. Napište dolů do komentářů. No tak udělej závěr videa, hele, konec. Čau lidi, tadyhle to šlo do prdele. Končíme, jo? Mějte se krásně. Ty vole, já ti udělám aspoň ten závěr, zatím než to tady vypnem. No, ty už tebe už tečou slzy, do prdele. Lidi, ahoj, ahoj, ahoj. No, dneska to skončilo fakt.